Tip pro tebe, možná to ani nevíš, je Volný Flek v Olomouci. Cože? Ano, Václav Fílek už není trenér Sigmy. Mm-hmm. Dočasně vede tým Jiří Saňák. Fakt to? Jsem no. On to položil nebo mu dali bodlo? Tak to já nevím, asi mu dali takzvaně bodlo. Jo, nebo takhle, tak po vzájemné dohodě. Nechci koukoliv porazit, ale aby trenér to položil sám, tak to už... Byl odvolán, ano, byl prostě odvolán. No a David Horejš teoreticky by mohl jít i tam, jsem ti chtěl říct. Mohl a tak do Olomouce nepůjde. Tak. Nepůjde, jo? Ne. Já tam se něco chystal. Aha. Já si myslím, že tam zůstane, hlavní trenér pan Saňák. Ano. To je můj tip. To typuješ. Uh-huh. A nebo protože oba dva moc dobře víme, že Horina prostě blbě řídí. Jako autem? Jo. Je to, a nevím. To je dobře, že ho zastupuješ úplně aj tak. Ne, tak to je fajn se to tady dozvědět z první ruky. No. Nicméně, Lucko, v tenise to je přece jenom jinak. My už jsme se tady před časem o tom bavili s Bárou. Hráč versus trenér. Že tam prostě se rozhodne ten hráč, že s tím trenérem už nechce dál spolupracovat. Tak hráč toho trenéra zaměstnává, Což je takový divný. A ten divný, pak má třeba... vlastně no. říkat, co má dělat. A... Takže to musí říkat opatrně. No, kolikrát. A ten hráč kolikrát i třeba v emocích řekne, zítra už nechoď, jo, nazdar. Pak stejně přijde. A jak je to ve fázi, že on to tuší? Jako ta fáze, že ten trenér to tuší, že to není dobrý a on jí vlastně musí nadat, že nehrála. No jako právě, ale musí mít nějakou míru, protože si říká, počkej, aby mě ale nevyhodila. Že? Ne, a ta Lucka v těch očích si říká, tak ty půjdeš. Víš, jako, že... Tak je to o velikosti toho trenéra, zase ne. Samozřejmě tak, jako když už vidí, ne, že třeba je to špatně, že špatně hrála, neřekne jí to, tak je to trenér na hovno, ať už nevchodí. Já si myslím, že základ je, aby ten hráč měl k tomu trenérovi respekt. Jakmile tam ten respekt není, tak vlastně už je to otázka času. Hlavně tam jsou takový ty kolující trenéři, ne? Mezi hráčkami. Tak samozřejmě těch trenérů zase není tolik a v Česku máme spoustu hráček a tak nějak ty trenéři tam samozřejmě kolují mezi máme nimi. Spoustu hráček a Kotyzu. No. Kolujícího Kotyzu. Jo, já to nevím. Ne, tak ten taky jako já jsem myslel, že trenér, to je samozřejmě těch trenérů je velmi víc, dobrý jako, trenér. To není jako, že jich je víc v tenise, těch trenérů? No tak jejich víc. Spoustu, ne, není jako jeden trenér. No tak jejich třeba, já jsem myslel, že jich je třeba 500. To není, ale jo. Tak přece jenom v tom tenise taky je to s tím trenérem, ta hráčka nebo hráč cestují jako skoro každý týden a musí si trochu sedět lidsky a je to velmi jako jiný vztah. No. Kolikrát je to už taková rodina, ten trenér. No. To by bylo, viď, kdyby v kabině jste se s hráči sešli a řekli si, hele, tak dneska ho vyhodíme, dneska půjde. To tak ale funguje. Ono se to někdy děje. To tak ale je. To tak, ale to tak může uvařit v kabině. Jako, no. Přece jenom jako ti hráči jsou na hřišťu, že jo, sami za sebe a ten trenér s tím už kolikrát nic neudělá. Když vyběhneš na plac, tak on už ti skoro nic nemůže říct za ní. No. Tak to je ta šance pro Slávy. Ale ne. Nevím, jestli mi tady něco neříká, že něco podobného se stalo zrovna v té Olomouci. Jako. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.